Tak my jsme si už na začátku sami řekli, že chceme hrát jakoby aktivní, agresivní hokej, kterého budeme bruslit. Myslím si, že s tím bruslením jakoby jsme udělali problémy a to bylo možná dneska to, čím jsme přehráli, jakoby možná to nečekali tady tohle, těžko říct, jakoby co, s čím přijel ten tábor tady, ale říkám, naší aktivitou jsme si ty šance vytvořili a ty góly pak napadaly, no. Myslím si, že tábor se to může sám, jelikož prvních, já nevím, no první třetinu, když to vezmu, tak důležitě čekali, co s nima uděláme a naše sídra, musím říct, že nám to tam napadalo. Na druhou stranu Sali tam taky chytil něco v té první třetině, takže buďme rádi za ten výsledek, no. Tak to je jednoduchý, když máte vedle sebe hráče, jako je Lukáš Bureš, který vám to takhle naservíruje, tak to je prostě paráda, no. Ne, jakoby ty góly, tak třikrát jsem se dostal do střecký pozice, ze který prostě, kdybych se mýlil, tak bych tady asi neměl co dělat, jakoby, no. Tam třikrát jsem dostal fakt jak na stříbrným podnose a na zlatým podnose a to je prostě bomba, no, tady tohle. Já se přiznám, že vůbec Opava teďka, nevím, vím, že tam proběhla nějaká, nějak se tam vyměnil trenér, kluci tam nějací vyměnili tohle. Těžko říct, já vůbec nevím, jak tam vypadá teďka, ale na zápas těším tak na každý jiný. Jakoby. Já neřeším, jestli budu hrát tady někde, já nevím, s Pelřimovem, nebo tam jde s Opavou, nebo tohle. Pro mě to je zápas o každý jiný a samozřejmě se na něho těším. No. Je možný, že tu sezónu tady nedohraješ. Jaká je aktuální situace? Jsem tady a zůstanu tady. Chci tady být a naštěstí teda pan Šimon s panem Konečným mi vyšli maximálně vstříc, takže za to jim patří velké děkuji a já jsem rád, že tady můžu být. To je skvělý a budeme se těšit, že budeš rozdávat radost dál. Díky. Žďárský hokej podporují generální partner společnost Cooper Standard, přední světový dodavatel systému pro automobilový průmysl. Žďár nad Sázavou, Hvězda Vysočiny, Auto 5, autoservis všech značek, Hetich, technika pro nábytek, Zdar, osobní a nákladní doprava, PKS Okna a PKS Stavby, reklamní agentura Jašika, pivovar Rebel a akciová společnost Žďas. Ostatními partnery jsou mediální partneři.